Dámy a pánové, nadšenci do světa Středozemě, vítejte u nového příběhu, ve kterém si povíme, kterak v průběhu 500 let prvního věku si temný pán Morgoth zcela podmanil vládu nad Středozemí. Elfové byli buďto pobyti, nebo byli spolu s lidmi zotročeni a donuceni k těžké dřině v hlubinách Angbandu. Po dobytí Gondolinu byli téměř všichni významní Noldor zabiti. Jen hrstka, které se dostalo ochrany Ulma, pána Vod, unikla. Mezi nimi byl i námořník Erendil, první ze smrtelných lidí, kterému se podařilo doplout do Valinoru díky Silmarilu, jenž nesl. Erendil prosil Valar o slitování a záchranu zotročených elfů a lidí ve Středozemi a jejich osvobození spod Morgothovy tyranie. Toto je příběh o tom, jak Valar vyrazili do války proti temnému vládci Středozemě. Vážení, věřím, že příběh bitvy hněvu bude opravdu velmi zajímavý a pro vás mám jednu takovou prosbu. Kdyby vám tento příběh připadal hezký a příjemný, tak budu moc rád, když tady zanecháte like a budete tenhle příběh sdílet, aby i ostatní lidé ve vašem okolí poznali příběhy z Pána prstenů a poznali je ústy mými a obrazem tohohle videa, zkrátka, abyste podpořili tuhletu tvorbu. Nyní už poděkuji mým nejvyšším patronům a členům a vítám tady samozřejmě i nové patrony a členy a doufám, že příště tady můžu přivítat i vás. A teď už se pojďme podívat na ten příběh války hněvu. Valar se dotknutí Erendilovými úpěnlivými prosbami rozhodli projevit soucit. Spolu s Vainar a Noldor se vydali na plavbu na lodích Teleri do Středozemě. Avšak samotní Teleri se do války nevložili, zůstávali stranou, pamatujíc se na utrpení vlastních lidí. Vojenská síla Valar projela celým Beleriandem a střetla se s vojsky Morgotha na pláních Aufanglith. Moc, kterou obě strany uvolnily, byla tak ohromná, že rozlomila kontinent a mnohé části ponořila do moře. Hory samy se chvěly pod mocí Valar a plameny válečného ohně zachvátily sever Beleriandu. Během 40 brutálních let bojů byly síly Morgothovy vrženy zpět k Angbandu a postupně zničeny. Balrogové byli vyhlazeni a jen několik málo z nich uniklo schovávajíce se ke kořenům hor. Skřetí armády shořely v bitvách jako pleva v hořícím poli. Zatímco tři rody Edain stály po boku Valar, mnoho dalších lidí se přidalo na stranu Morgotha a padlo v boji. Když válka přecházela do finální fáze a Morgoth cítil přibližující se porážku, uvolnil svou nejděsivější a dosud neviděnou zbraň. Okřídlené draky z Angbandu. Valar byli ohromení mocí a zkázou, kterou draci šířili, a byli nuceni ustoupit na všech frontách. Vůdcem draků byl Ankalagon Černý, největší a nejsilnější drak v dějinách Ardy. Jeho a jeho draků zkáza byla nepředstavitelná. V nejtěžší chvíli se do boje však zapojil Erendil na své nebeské lodi Vingiloth, doprovázen velkými hejny ptáků a zvláště orly, aby se utkal s dračí armádou. Erendil dlouho bojoval s Ankalagonem, ale nakonec jej porazil. Při pádu draka se zřítily věže Targorodrimu, což otřáslo morálkou Morgothových vojsk a umožnilo Valar postupně dobít Beleriand a zničit většinu draků a veškerý odpor. Jediným místem, které zůstávalo pod nadvládou Morgotha, byl Angband. Morgoth se skryl do nejhlubších sklepení své pevnosti, ale byl nakonec chycen a sražen k zemi Tulkasem, nejlepším bojovníkem Valar a též spoután řetězem Angainor, který kdysi
ukoval Aulë, aby byl schopen udržet i Morgota. Dva Silmarily, které Morgot měl ve své moci, mu byly odebrány a svěřeny Eonvému, aby je chránil. Později však byly ukradeny Médrosem a Maglorem. Nakonec byl Morgot vyhozen Valar skrze dveře noci za zeď světa do bezčasové prázdnoty, kde čeká na poslední bitvu a den zkázy, kdy bude zcela zničen. Následky války byly děsivé. Většina zemí na západ od Ered Luin a velká část centrálních hor byla zničena a ponořena pod mořskými vlnami. Dvě velká trpasličí města, Nogrod a Belegost, byla také zničena a jejich obyvatelé museli uprchnout. Většina elfů odešla na západ, ale menší část zůstala ve Středozemi a usadila se na východě. Valar pak pozvedli na hladinu západního oceánu ostrov Númenor, který se stal domovem Edain. Morgotovo zničení ovšem nebylo úplné, neboť jeho služebník Sauron přežil a vzdal se na milost Valar. Později však prchl a skryl se v hlubinách Středozemě, kde znovu nabyl sílu a řídil se vůlí svého pána Morgota. Hrozivé následky války hněvu přesvědčily Valar, že již nikdy nesmí přímo zasahovat svou mocí ve Středozemi. To umožnilo Sauronovi nabít plnou moc a stát se hrozbou pro svobodné národy Středozemě pro další dva věky. Valar nebyli vševědoucí a nedisponovali dostatečnou silou ani znalostí k nalezení všech uprchlých služebníků Morgotových. A tak spolu se Sauronem přežili ve Středozemi i další tvorové, kteří bojovali na straně Morgota a připojili se pak i na stranu Saurona. Ovšem někteří zůstali spát hluboko v horách, než je probudili trpaslíci, kteří kopali příliš chamtivě a příliš hluboko. Dámy a pánové a vážení příznivci Pána prstenů a Pana Tolkiena, tohle to byl příběh Války hněvu. Jestliže se vám příběh líbil, tak budu moc rád, když tady zanecháte like a budete video sdílet. Samozřejmě nezapomeňte napsat do komentářů svůj pohled na celou situaci a nějakou inspiraci na příští příběh z Pána prstenů. No a jestliže chcete více takovýchhle příběhů, tak určitě zde zanechejte nějakou finanční podporu, protože tyhle příběhy mají málo zhlédnutí a já v tuhletu chvíli opravdu hodně musím cílit na zhlédnutí vzhledem k mé životní situaci. Tudíž, pokud chcete, aby tyhle videa vznikala, dejte mi to vědět finančním způsobem, ale samozřejmě pokud nemůžete, tak jestliže nějakým zázrakem způsobíte, že tohle video bude mít 50 000 zhlédnutí, tak samozřejmě budou přicházet i další takovéhle kousky. Dnes a tentokrát to vzniklo především pro moji vlastní radost a proto, aby lidé, kteří jsou tady od začátku, od mé prvotní tvorby, tak si řekli, jo, pořád tady nějaké fantazy občas bude. Je to vlastně takové zamávání mým starým divákům a takové pohlazení po duši po měsících a skoro bych řekl až letech řešení vážných a reálných témat. Takže tak. Dámy a pánové, mějte se krásně, doufám, že se vám příběh líbil a uvidíme se zase někdy příště. Čau.